Na 100% jste si někdy řekli, proč je v CS2 tolik cheaterů. A proč je Valve jednoduše všechny nebanuje. Dneska jsem ale viděl jeden post a hlavně fotku nebo screenshot, které je z nějakého Discord serveru, kde se právě prodávají účty. Což je by the way podle Steamu striktně zakázáno. Na tomhle obrázku máme napsáno, že cena za jeden Prime účet, kde můžete cheatovat, je 0,4 euro, což je jenom 10 korun. Jestli chcete 5 účtů, tak si připravte ani ne 2 eura, no a 10 účtů vám prodají za 3,30 euro, což je jenom 83 korun. Nejvíc zvláštní věc je ale na tom ta, že tyhle účty ani po koupi nebudou vaše. Tenhle účet totiž někomu reálně patří a klidně může být přihlášen i ve stejný čas jako vy. Plus si klidně může kdykoliv změnit svoje heslo, takže se na ten účet potom ani nemusíte dostat. Podle všeho, co jsem četl, tak ceny normálních účtů se pohybují reálně na dost podobných cenách, takže vůbec nechápu, kdo by tohle vůbec kupoval. CS2 je i po takový dlouhý době od vydání a po několika updatech anti-cheatu pořád plná cheaterů. Ale když účet, který má Prime, stojí jenom 10 korun, tak už asi chápu, proč to tak je. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. Včera jsme se bavili o mapě Cache a to hlavně proto, že jsme dostali od tvůrce téhle mapy několik nových screenshotů. Jenomže člověk, co se jmenuje Kejuš, k tomu napsal dobrá práce. Ale rozhodl jsem se změnit trošku roční období, jelikož si Černobyl, kde se právě mapa Cache nachází, dospojuje s podzimem a zrovna tahle verze Cache mu přijde taková až moc zelená. Když se podíváme na porovnání, tak tady máme screenshot od FM Pouna a tady ten se změnou barev na takovej podzimní styl. FM Poun si dokonce v minulosti s barvama na téhle mapě pohrál, ale to bylo na začátku remakeu, kde teprve vlastně dokončoval mid. Takže pochybuju, že by se jen tak rozhodl změnit barvy na celý mapě, když má skoro hotovou, ale i kdyby mapa bude za mě vypadat prostě pořád dost dobře. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a hlavně taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi a Virtuozovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego? Čus.